Nyní jsme vyslechli nocturno na kanadskou baskytaru značky Godin, Schiffer 4, na kterou se nyní podíváme zblízka. Tělo baskytary je vyrobeno z kanadské lípy. Krk je javorový, hmatník je také javorový. S rádiusem 16 palců nalezneme na něm 21 pražců. Menzura u této baskytary je 864 mm. Na těle nalezneme dvoufunkční kobylku, takže struny lze protahovat přímo kobylkou nebo krz tělo. Kytara je osazena třemi snímači Godin a jedná se o singly coily. Mezi sebou je pak přepínáme pětipolohovým switchem. Zvuk ovládáme dvěma potenciometry. Hlasitostí a tónovou clonou, která je navíc v provedení push, pull, takže se snadno dostaneme do jiné ekvalizace tónu. A nyní si představíme zvukové možnosti baskytary. První poloha, tento snímač. Druhá poloha, tyto dva snímače. Třetí poloha, pouze tento snímač. Čtvrtá poloha, tyto dva snímače. Pátá poloha, pouze tento snímač. Baskytara je to velice kvalitní po všech stránkách. Z mé strany není nic, co bych jí vytknul.